Já vám děkuji za to, že jste si pustili tohle video. Já jsem obyčejný muž a teď momentálně vidíte, že jsem v Zábřehu na Moravě, i když to moc dobře vidět není, už je to lepší. A dnes se vydávám na svou 998. 999. a 1000 jízdu s Incartou 100, který používám už necelý 2 roky. Máme středu 12.12. někde 17:30 ráno. No a já se omlouvám, že opět bude obraz roztřesený, protože nepoužívám DJ Osmo. Jak můžete možná trošku vidět, jsem tam, poletuje sníh, je nějakých minus 1,5 stupně a to DJ Osmo fakt nedělá dobře. Takže opět jako za starých časů, jo, takhle telefon do ruky a jde se. No a teď se jdu podívat, jak to vypadá na nádraží v Zábřehu, kolik tam je lidí a za nějakou chvíli, za asi 1/4 hodinky by mi měl přijet slovácký expres, což mimochodem není expres, ale jestli se nepletu, tak je to rychlík, do kterého nasednu a následně pokračuju směr Praha. Ale nejedu do Prahy. Vystoupím někde jinde, protože vám chci ukázat jednu velice, velice zajímavou trasu a jeden velice, velice zajímavý vlakový spoj. Tady už je Slovácký expres. Takhle si v klidu stojím v hale, 10 minut zpoždění, řeším tam Inkartu na informacích. A najednou prostě dav lidí se dá do pohybu, říkám si, co se děje. No, a pak to zjistím. Už to není 10 minut zpoždění, ale jenom 5, takže vzhůru do Slováckého expresu. A koukám, že tady je první třída, což se mi nechce, takže směřuju k druhé třídě a směr Praha. Tak, vzhůru na Prahu. Tak, a opouštíme Zábřeh. Já chápu, že to není vidět, ale můžeme být rádi, že vůbec něco je vidět. A nakonec jsem skončil tady v první třídě, za chvíli se mrkneme, jak to tady vypadá. A proč jsem v první třídě? Protože tam byly davy lidí, prostě to nepochopíte, jako fakt 100, 120, 150 lidí, přednádraží plný, hala plná, podchod plný, na nástupišti lidi. No a když ohlásili, že přijíždí ten Slovácký expres, tak všechno se to hrnulo na to druhé nástupiště a nastupovalo semka. A vzhledem tomu, že ten vlak jede někde z Uherského Hradiště, tak fakt je absolutně plný. Dokonce tam lidi stojí v chodbičkách, jo, možná v některém kupečku někde je třeba místo, ale tam jsem fakt nechtěl prolízat. Tak jsem se zeptal pana průvodčího, když mi řekl, že si doplatím nějakých asi, já nevím, 10 nebo 12 korun. Jsem řekl, OK, doplatím 12 korun. Přece jenom ta jubilejní jízda nebývá tak často. Jinak tohle je 998. jízda ze Zábřehu na Moravě. Kam? To uvidíte, až vystoupím. No a teď se pojďme podívat na to, jak to vypadá v té první třídě. Takže sedačky jsou polohovatelný, co teda není vychytaný, tak je tahle sedačka, která je jako tak nějak rozbitá, ale to se může stát. Samozřejmě máme tady 2 zásuvky a 2, takže 4 zásuvky. Stejně jako když jsem měl minule v té druhé třídě, tak jsem říkal, že je to super. Není tady ten displej s tou regulací, ale každopádně klimatizace tady je. Ovšem protáčí se, takže je to takový ten starý styl, kdy vlastně nevíte, jestli máte zapnuto, vypnuto topení. Regulace světla je tady taky, takže tohle máme naplno. Potom máme tohle světýlko a tohle. A potom je tady už tma, kdy svítí jenom tady tohleto orientační světýlko. A to nejde zhasnout. Jo, takže je super, že tady je ten mezistupeň. Ještě se podíváme,
jak svítí tady tyhle ty světýlka. A řekl bych, že docela dobře, vidíte, jak to krásně oslňuje, takže kdybych tady teď seděl a četl si, tak můžete vidět, že velká část má klid. Už ten cestující, který sedí vedle mě, tak jenom z boku je oslněn, ale na tom dalším místě už je to docela dobrý. No a z téhle strany taky v celku dobrý, takže jo, myslím si, že je to dobře udělaný, jo, tady ty osvětlení. A vypadá to, že svítijou všechny, nesvítí, takže přece jedno nesvítí, jo, takže 5 ze 6 funkčních lampiček, může se stát, chybička se vloudila, ale jinak se mi to docela líbí, pohodlný, není tady JLV, ale je tady minibar Českých drah, takže jsem si tady dal čokoládku za nějakých 15 korun, což je super. Kdo nevíte, tak jsou dva druhy občerstvení, jedno je JLV, což jsou jídelní vozy a tam ty ceny jsou trošku dražší, protože prostě mají celý svůj vagón a musí ho zaplatit. A potom je minibar Českých drah, kdy prostě jenom takhle si obsadí jedno kupéčko, tam si nacpou všechny ty věci a jedou. A samozřejmě to je potom levnější, takže rozdíl káva za 10, káva za 40, čokoláda za 15, čokoláda za 45. To je docela rozdíl. Každopádně jsem spokojený. Máme 6 hodin a 1 minutu. Zpoždění 10 minut. A vzhledem tomu, že na místě, kam jedu, mám asi 20 minut na přestup, tak bych to měl stíhat, ale chtěl bych tam ještě ukecat pana strojvedoucího, aby tu 999. potažmo tu 1000 jízdu vám natočil přímo ze předu, z lokomotivy, nebo aby nechal otevřený dveře, protože by to měla být regionová, jestli se nepletu, a tím pádem bych mohl natáčet, co se děje v kabině strojvedoucího. Nevím, nakolik to je reálný, přece jenom ty předpisy jsou docela jako hodně pevný, takže určitě mě nevezme do kabiny, ale možná by mohl vzít do kabiny aspoň vás, tady můj mobil a vás diváky. Tak uvidíme. Vzhůru, směr Praha a do Prahy nejedu. Tak a je to tady. Jsme v Český Třebový. Tak, no, naposledy v první tisícovce jsme přijeli z Moravy do Čech a teď ještě jedu dál směr Praha. Slovácký expres za mnou a já už se nacházím ve stanici Ústí nad Orlicí a teď mě čeká najít tady tenhle ten spoj Ústí nad Orlicí město, což podle mě bude nejspíš tady ta regionová a jdu se pokusit zeptat pana strojvedoucího, jestli je tady nějaká možnost, jak natočit tady tu cestu, případně jestli by to nenatočil on. A proč? No, a řeknu vám to takhle. A tenhle ten vláček, jestli se nepletu, a já se nepletu, protože tady tenhle ten vlak a tenhle ten spoj, konkrétně 5000 něco, jede z, možná to uvidíte, a nebo taky neuvidíte, z Ústí nad Orlicí do Ústí nad Orlicí město, což je 1,3 km, je to nějaký 2 minuty a je to nejkratší
osobní spoj Českých drah. A co jsem slyšel, tak je to nejkratší pravidelný spoj v České republice. Takže tím se teď svezeme na mou 999. jízdu a já vám trošku dlužím vysvětlení, jak to, že 999. a ne 1000. No, je to z toho důvodu, že v té první tisícovce je jedna jízda, kterou jsem nezapočítával. Úplně stejně krátká, teda ne, ona je delší. A to konkrétně ze stanice Český Těšín do cílové stanice Češin. Ovšem to není přímý spoj, ten jede totiž z Frýdku Místku. A já jsem nějakou 51. jízdu jel právě z Těšína do Češina, ale musel jsem si koupit jízdenku, protože už to bylo mezinárodní spoj. No a proto jsem tu cestu nezapočítával. Takže abych to dorovnal, tak teďkom se tímhletím vláčkem svezu nějaký 1,2 km, asi 2 minuty do Ústí nad Orlicí město. Tam počkám asi 3 minuty a pojedu s ním zpátky, což bude ta tisící jízda. A tisící první už bude potom směr Olomouc. No a uvidíme, jak to bude se streamem večer. Každopádně teď jdu zkusit ulovit pana strojvedoucího a poprosit ho a zeptat se a zjistit, jaký jsou všechno možnosti. Tak jsem tady. Tady už to můžete vidět lépe. Ústí nad Orlicí město, cílová stanice. Jo? A jede to z Ústí nad Orlicí. No a já jdu najít pana strojvedoucího, jinak jak vidíte zatím vlak prázdnej, nikde nikdo. Jsem zvědavý, jestli tady vůbec někdo je v tuhletu hodinu ve 5:45 ráno. Zatím to vypadá, že budu jedinej cestující. A vypadá to, že tomu tak opravdu je. Tak jsem zde, tady přede mnou už je strojovna a bohužel potvrdili se obavy, které jsem si myslel. Pan strojvedoucí mě řekl, že samozřejmě dveře otevřeny být nemůžou, no, jednak z bezpečnostních důvodů a jednak protože by ho to nějakým způsobem oslňovalo, no, takže hold mám smůlu, zepředu vám to nenatočím, ale máme tady jednu výhodu, jde tady otevřít okno. Takže vzhledem tomu, že otevřít jde, ale zavřít je dost blbě, tak. Ale vzhledem tomu, že je to nějaký 2 minuty cesty, tak jsem se rozhodl, že vám to natočím aspoň takhle zvenku, i když no, to bude docela zima. Přitom minus 1,5 stupni Celsia venku, fuj. No uvidíme, snad mi neumrzne ruka a snad to přežije mobil, takže za nějakých plus minus 10 minutek vyrážím. Thank you.
tak jste to viděli, že jste nic neviděli, že opravdu hold máme 6:30 ráno, je zima, ruka mě málem umrzla, 2 minuty jízdy, nejkratší spoj pravidelného osobního vlaku v České republice, Ústí nad Orlicí město, tamhle někde je Ústí nad Orlicí a tohle byla ta 999. A teď už můžete vidět, že se rozjíždíme zpátky z Ústí nad Orlicí město do Ústí nad Orlicí železniční stanice. Teď už držím v ručce DJ Ozmu, protože tady je teplo. Příští stanice Ústí nad Orlicí. Konečná stanice. Takže slyšeli jste to sami, rozjeli jsme se a příští stanice je konečná. No a tohle je ta 1000 jízda. Za chvíli zastavujeme. A proč je tohle 1000 jízda? No protože ve skutečnosti je to 1001, ale o tom si povíme až venku. Tak, já jsem zpátky v Ústí nad Orlicí. 1000 jízda je za mnou. I když ve skutečnosti to byla 1001, když vezmu v potaz a započtu tu trasu z polského Těšína do Češína. No a super je na tom to, že já vlastně nemusím nikam přesedat, protože teď jsem v tom samém vlaku, ale teď to bude jiný spoj a jede až do Český Třebový, což je super, protože Českou Třebovou mám rád, je to moje oblíbené město. Takže tohle byla 1000 jízda. No a jinak musím říct, že z těch všech cest jsem absolutně maximálně spokojený, co se týče. Teď tady projel nějaký vlak, který zastavoval a jede tam, na Moravu. Ups. Smůla. Ujel mi. Každopádně jsem maximálně spokojený se zaměstnancema, s průvodčíma, s stevardama. Prostě se všema, protože maximální spokojenost, vstřícnost, no a to, že hold vlaky mají zpoždění, že některé věci nefungují, jako ti lidi za to nemůžou. Za to může prostě vedení, za to může logistika. A co se týče zpoždění, tak tam mnohdy jsou to úplně jiní lidi, kteří dělají hovadiny, vlítnou někde na přejezd, skočijou pod vlak. Nebo například nějaká příroda, hele, tam zrovna něco prolítává zase směrem na Prahu. Jo, kdy zamrznou troleje a já nevím co všechno, jo, nebo je voda, povodeň, no a potom lidi nadávají, ale to je prostě život. No a budu se těšit u dalších videí, pokud se vám tohle video líbilo, hoďte mi sem like, sdílejte to. No a teď v té druhé tisícovce, já nevím, jako 1000 jízd naježděných, já si myslím, že už jsem docela jako zkušený cestující, přece jenom Pendolino, ICčko, ECčko, jel jsem dokonce Euronightem, nejel jsem ještě teďkom tím nočním, co jede vlastně, nevím jak se to jmenuje, ten novej spoj, co teď bude, pojede vlastně Vídeň-Berlín přes Břeclav a Ostravu Bohumín, myslím, že Nightjet nebo tak nějak, tak tím určitě se chci svíst, až pojedu právě do Berlína. Jo, takže myslím si, že už jsem docela zkušený cestující, takže teď to začnu trošku hodnotit, dělat takový souhrny čas od času po nějakých množství cest, třeba jednou za týden, jednou za 14 dní. Udělám hlasování, ještě nevím, na čem přesně to postavím, a vy všichni můžete potom psát svoje tipy, co vlastně mám hodnotit, co vás nejvíce na těch cestách zajímá. Každopádně pan strojvedoucí byl vstřícný v tom, že říkal, že kdybych jel přes den, takže mě třeba nechá otevřený dveře, abych mohl točit, ale přece jenom teďkom, jako když tady je světlo a venku je tma, tak by viděl houby. No. A možná vám někdy sjedu tu trasu ještě přes den za světla. Uvidíme. Každopádně za kolik? Asi tak za 5 minut vzhůru Česká Třebová, Morava a potom odpoledne Slezsko, dneska mě ještě čeká
Doktor v Olomouci a večer Slezsko a večer stream na téma já a moje cestování. Tady za mnou je Regionova, kterou jsem právě přijel, a jen tak pro zajímavost je bílá, jo? I když tam v Ústí to vypadalo, že ten vlak je žlutej, tak ve skutečnosti je bílej a já už teď mířím tamhle někam dolů do podchodu a do budovy tady v Český Třebový. No a za zhruba hodinku mi jede vlak do Olomouce a potom někam dál. Lidi, tady za mnou je vlakový nádraží Česká Třebová. Já jsem přijel vlakem. Tady můžete vidět, že stojí autobusy. Že prostě lidi přijíždějí autem, autobusem a někdo přijede prostě na koni. Jakože prostě jo. Prostě 12. prosince 2018 za minutu 8 hodin ráno prostě někdo přijel na nádraží na koni. A pejskovi se to nelíbí tady nějakému. Takže koníček. No a já už mizím na vlak, protože tady tenhle ten drobeček by mě asi do Olomouce nedovezl a já bych na něm asi do Olomouce hlavně nedojel. Takže tím vlakem to bude přece jenom o něco bezpečnější pro mě. Tady za mnou právě přijíždí Varsovia 113. Mimochodem prvních 5 vagónů jede až do Ruska, konkrétně do Moskvy, takže až vagón číslo 6 je teprve osobní. No a tenhle ten vlak mě vezme na moji 1002. jízdu odsud z České Třebové do Olomouce. No a já už si jdu najít svoje místo a jak říkám, omlouvám se za otřesy, prostě DJ Osmo jsem vzít nemohl. Jo, je minus 2, sněží, jo, a brr, zima. Takže vzhůru do tepla, do vlaku a k Wi-Fi.